Brněnský mezinárodní strojírenský veletrh je již řadu roků nejvýznamnější průmyslový veletrh ve střední Evropě a unikátní místo setkání 10 000 strojařů z celého světa. Letošního 56. ročníku MSV se zúčastnili nejen stovky světoznámých firem z 31 zemí světa, ale také celá řada odborníků, významných hostů a politických špiček. Společnost TOS Warnsdorf je tradičním vystavovatelem na mezinárodním strojírenském veletrhu v Brně. Její nepřehlédnutelná expozice v pavilonu P byla také místem setkání odborníků. V letošním roce stánek TOS Warnsdorf navštívil ministr průmyslu a obchodu České republiky Jan Mládek a řada dalších hostů. Novinkou na letošním veletrhu byl inovovaný stroj VHR-13. TOS Warnsdorf je dlouholetý výrobce horizontálních strojů na našem trhu. Na tomhletom trhu se vlastně skutečně pohybujeme jako víceméně monopolní výrobce. Jsme jeden z největších. V letošním roce vyrobíme více jak 150 strojů a vlastně teritorium našich prodejů je dneska už po celém světě. Na letošním veletrhu vlastně vystavujeme model našeho nejznámějšího a nejprodávanějšího stroje, to znamená stroje VHN-13 v modifikaci se smykadlovým řeteníkem pod názvem VHR. To znamená, že to je jedna z nových konstrukčních novinek, kterou předvádíme tady přímo na tomhletom veletrhu. Jeho inovace spočívá skutečně ve smykadlovém provedení. Dřív tyhle ty stroje se prodávaly ve standardním výsuvným řetenem s mnoha modifikacemi v řeteníku, ale trh i naši zákazníci nás vlastně donutili k tomu, aby jsme tenhle ten stroj obohatili i o tenhle ten komponent. VHN-13 je skutečně náš nejprodávanější stroj. Těchto strojů jsme prodali po celém světě více jak 2000. Tenhle ten stroj speciálně je zejména hodný na obrábění ocelových dlouhých svařenců, kde pomocí vysunutí tohoto smykadla se dostaneme i na místa, kde jsme se původně nedostali. TOS Warnsdorf je předním světovým výrobcem obráběcích strojů a nabízí svým zákazníkům komplexní služby, flexibilitu a vysokou technickou úroveň výrobků nad standardní kvality, garantované více jak stoletou historií společnosti. Gratulujeme společnosti TOS Warnsdorf úspěšné prezentaci a přejeme mnoho obchodních úspěchů.